Jsi říkala, že jsi to dala na půl pátý. Teď jo, kolik je? Půl šestý. No, oh, tak. Je. To je dobrý, ona stejně neslyší. Tak ahoj a zase se ozvi. No prosím, tady jste. Neřekli jsme si, že když dostanete krátkou dovolenou do 6, že budete včas na nástupu. Vždyť já budu, soudruhu, kapitáne. To jsem zvědav jak. Je za minutu 7. Kapitáne, výkonný praporčík Janda. Rota nastoupila na váš rozkaz. Děkuju. Nazdar, soudruzi! Zdar, soudru, kapitáne! Zvolení Kouba! Zde! Vystupte. Proto na povel podpraporčíka Jandy do zaměstnání. Odchod! Roto, na můj povel! Roto, pozor! Poslyšte, Kouba, já už toho začínám mít opravdu dost. To, že jste jako průzkumák jednička, neznamená, že vám všechno prominu. Rozumíte mi? Teď si vezmete od poručíka Landy papíry a pojedete na PZH pro slepice. Provedu, soudruhu, kapitáne. Dovolte mi odejít. Můžete odejít.